přátelé, všechno jedno končí, jedno začíná. A u nás začíná striptease na Rošnou stromku. A my vždycky při tom vždycky dědeček čítával takovou romantickou pohádku Smrček. Kde si ji přečíst. Napsali Andersen a přeložili Erben. No a teď vidíte, jak se to u nás bude odstrojovat, takže postupně to budeme komentovat a budeme se to tak potácet. No, jestli mi tedy to, přátelé, je. On ten stromeček má jako krásný pičí život a Andersen to krásně popisuje o tom, jak ten stromeček tím myškám povídal toho hloupýho Honzu, protože to, co slyšel, povídal vlastně to, co prožil ten štědrý den. Nicméně stromek hodili na půdu a pak ho spálili v kamnech. A stromeček vlastně litoval toho v těch kamnech, jak měl krátký život a spojil na svý mládí. No. Víte co? Sám to bude pohádku od Andersena. Máte snad oči, tak si to přeštěte, ne? No, my jdeme odstrojovat. Ty šary, jako já nevím, proč by si se chtěla barvit, hele, by si použila ty vlasy, tak budeš si ráda zlatou vlásku. Zlatou vlásko, lásko chce tě, bohatý král. Kdo má nejkrásnější paní? Já. Kdo jí splní všechna přání? Já, jenom já. Zlatou vláska, chápte. Už jsem to tady pošoupala. Tak to říkám, to je škoda, to být voliči, jak všade ty asi budete za 20. Já to vidím takhle. Mohla bys mi říct na to, že jsi viděla ten bordel, co tam ten stromeček hodil pod sebe, nebo na to, co ještě na něm zbylo? Na to, co na něm zbylo. Aha, já jsem, že špatně vidíš to, jak ztrácí chlup. To bude možná dobře. No, on už není, on bude asi fresh. No. Přátelé, stromeček nám pelíchá. Šárka začíná být sám obsypaná jehlicema. Má to místo akupunktury a to bude začínat. To musela si dneska strašně rutě rozsvítit, že jo? Netřesním! Tady bude chlupu. Tak nakonec to všechno s dukátkem, přátelé, s tím, ten nám schodil bednu, tadyhle. Výborný, Duky. Já už jsou připraven krabice, Duky vše odstrojovat. Kam padeš, Duky? Duky ne! No, se na to podrv, vej, Dukčo. Mě jenom spíš o tu prioritu, proč vlastně stromeček zdobíme, jo? Vlastně na to dávají ty penízky a tyto, aby to skončilo za 10 dní na misce, jo? Takový práce, přátelé, hledajte se, tak budeme stopovat, jo? Je pravé poledne. To znamená, skončíme v 6 večer? Nebo skončíme v 10 večer, nebo to bude za 2 hodin zpracovaný? Ten stromeček se dělal předtím, 6 hodin to rozdobili světla a 6 hodin se zdobili, jo? Takže jako jde o to, jestli náhodou to nebude podobný upgrade. Jo, ale to se dá. Na to se těším, no nic, já budu na to zase sledovat postupně dál. Nějaký... Ono teda zmíla se to odebráno, než to dole už to začíná být slušná hora, přátelé. Kdo by trpěl, jestli chtěli nějaký jehličí, napište, já vám to klidně pošlu. A my jsme ještě si ho dneska. Na koule. Už nám padej koule, přátelé. A jeden můj jeden, jak jsem to chtěl říct, já to nechci šárce úplně přesně, přátelé. Ona až se to dozví, ono to s ní šlehne. Šáry, já jsem se dozvěděl, že mám dneska milance. Přátelé, po mně touží jeden chudák, nemůže říct kvůli GDPR, že je do mě zamilován. A už točí o mě několikáté video, Šárka, jsem se tady vyser a půjdu asi za Vašičkem. Já o tom budu se natočit video, přátelé, to jí té lásce neporučíš. Lásko, bože, lásko, kde tě voli beru? V Praze nerosteš, v Plzni na severu. Hele, na jednu stranu lepší teplý než studený. Mě ho líto, ono srdíčko jeho touží a klepe. Nic, já až dodělám stromek, přátelé, já mu budu muset taky udělat nějaký vzkazík, protože on to chudinka nevyrýká. Uděláme nějakou recenzičku, protože furt o mě tak básní. Tak jsem si říkal, kdo mi to volá ze staletého snu? Ač pozván, nepozván. Vyvolal si žita, ty vole. Už se to vaří, už se to peče, už to jede, přátelé. Právě jsem dodělal jednu prácičku. A se jako stahuje. A my se je podívat k tomu stromečku, přátelé. Podívejte se, už se začíná odstrojovat. Tady už Šárka začíná mít bordel po bytě. Tady máte ty penízky, začínají tu nabíhat. Tady začíná být z toho unavená, splavená, přátelé, to ani nezávidím. Moje postel to už je zabrná bordelem. No a já tady dělám jednu reaction. Takže vidíte, využíváme času oba dva, přátelé. Každý nějak. Ora et labora. Mě teda ta dvoufázovost hrozně baví, přátelé. Koukám, začíná domácí erotika, hele. Už odložila kalhoty. Možná je to, že přátelé půjde pokračovat dál. Nicméně by to chtěl nahlásit na erotiku. Není obnažená, dejte si na to bacha. Tak koukám, tu bordel činá tím větší, hele.
A když to postel, než to postel, bacha, tady vidíte, jak manželka umí stupit balón, tam už skládá penízky, já jsem vás tam takhle převezmu, aby jsme neporušili nějaký erotičný. Takhle si skládá, jo, ona ví, že nemůžu čokoládu, ti to ukážu, se budeš smát. Vidíš se, jak si skládá ty peníze, jo. Ne, ženský peníze, ale to máš sobě, ty vole. Já bych to házel, no, já bych to udělal přesně takhle, tak, teď ti to ukážu, já bych to udělal přesně takhle, tak. No, ale, no, jelikož bych měl doma domácí násilí, tak to musím zase složit. A ono to do prdele zna nejde. My God, že jsme se na to... Bacha. Chlap zná fyziku, jo, takže když to jde z kopce, padá to, tak to přeženeme do sektoru B5, takhle. No a už se s tím budeme skládat. Takže kamarádi, už to budeme skládat takhle, tím pádem nám to nikam neuteče a popřeme si to, že jo. Taky jsme taky studovali nějaký ten pátek na škole. Někteří si myslí teda dokonce, že jsem úplně blbej. A já budu se udělat asi video o rychlosti slunce, ale to je úžasné. Tak, no a stromek ten už taky obnažený, hele, přátelé, on krásně padá, hele. Tiše padá. Upadly mi koule, hele. Je. Hele, ale to se nesmí, jo. Podívejte se. Takhle se sklízí stromek. Teď to celý sežr. Ty jsi byla, Šárko, povolaná k demontování stromku. Ne k jeho sežrání. Veřejí nejedou, veď, oni trošku píchají, jo. No, hami, hami, to žer maximálně slon. No. No, hezky tu, no, hele, už jí drží tu bankovku, tu minci, jo. Já ti dám. To třeba 30 stříbrných, Jidáši, kdyby mi prodala, ty vole. Věc. Vidíte, u nás veselé při demontaci, jo. A ještě se zastarám o nějakého chytráka. Protože po mě tak toužil. A tak ladně a vnadně. Ježišmarja, já mu to nemohu, odmítnout. Já jsem mu tak ublížil, ty vole. Víš, já jsem věděl čím, ty jo. Má úplně vzm. Nevím, mimo. Hele, to budete mít na konci toho videa, jednou odkaz. Ale ne, tuto, to bude příští. Teď si jim fakt nebudu, mám hlavu. Už jsem mu věnoval 15 minut na stříhání šortu, ty vole, ještě něco tady matlat. Kouličky, kouličky, kdo pak vám dal hlas? Spadneme na hazem, rozbijem se zas. Všichni kradu, to vidět Babiš taky zavře. Takhle bombory, podívejte se, jo. Ne, nemohla jsem se do ní dostat. No právě, proč jsi se do ní dostávala? Háček, ne háček. Jo, vlachycena, přátelé, vlachycena, příčinu. Při tvé sklony k zločinu přistěchl jsem těch příčinů. Tak. Tak. Koule už mám některý na stromku. Něco v posteli. To je žárovčička, Šárko, to ti teplé čeká. No, toho se nejvíc bude. Hele, už máte žárky připravenou tenhle ten štok, jo, to se to bude omotávat, aby se to příští rok nemuselo rozmotávat. Takže, už na to jde. No, Šárští, na to zbývá vela. Já tam jsem udělal postupně, aby mi neudělal hapí. On je přivázaný. No, to je koulička, to je naskleněná. Chovej si to, jako to bude tvoje vlastní. No ty vlastně nemáš, no to je těžký. Tak. Ty, ježiš, to je zábava. A ty jdeš na ty chlupatý, jo. No to taky. A Ivánku cink, už to má asi úspěch to video. No a tady ta šortka, která je dneska vytvořená. A to je docela dobré, přátelé, to si schválně podívejte. A jmenuje se to, kdo mě to volá, až pozván, nepozván. Jo. Tak, špička už sundaná, skleněná, špička spát. No hele, koště už začíná být takový trošku prolezlý. Teda, že já teda odborně šátce pomáhám odebírat bombóny. Zrovna začíná zjišťovat, že mi začíná brně ksit, takže asi mé kliky mi na to zareagovala trošku jinak, než by bylo zdrávo. Já odborně taky odebírám, jako to si nemyslet, protože manželce nepomůžu. Za tvý pomáhal se, že? Když můžeš jít zvona, tak to můžu zkusit i já, no teda. Nebude být. No. To je zajímavý, ty bombony jsou doprdele, že bych ty vole, já se do toho nedostanu. Ne, opravdu, to je přesně udělám pro cukrovkáře, jo? Abych do toho nemohl lézt, jo? Já se tady s tím otravuju v oxidu a ono ne, ty jo. Ale a ty to jde, jo? A křesťanům zpívaj, ty vole. Nejde. Já to udělal blbůz drží, ale to je prostě to jeho tady ani Šárka sama. No. Kaka je skáka, co dáme ty dá na to. Dostaneme do nosu, jo.
Ale, koko. Ale bude blbě, ty vole. Musím být nějaký červený, ty vole. Tomu jsem dělal bombony, už jsem začal cítit, že to není dobrý. To je třetí, ty vole. Takže dneska už mám vybráno, ty vole. No, jako cukrovka si může sem tam vzít cukr, ale nedělám to dobře. Je pohled. Stromeček se ostroje, manželka to dělá. Já odpočívám, že do ty cukrový. No jo, se jednou mi zařídit, ty vole. Kam letíš? Rokuště. Šáry, myslím, to má cenu to zamětat, ty. Já si jdu jenom pro ty. Kdybys to obešla, tak to máš praktičnější. Já si Šárkom si teď to nemá ještě cenu, ještě to budeme pokračování. Nemá, ale já jsem si to potřeba podat. Jo, tak to chápu, no. Jsem odborně sundovat řetězy, přátelé, to byl v porovnu, to nešlo dolů. Nicméně stromeček už začíná být takový jakoby hodně prořízlej, jo. A ještě tam jsou pořád ty kolekce, ještě jsem tam kouličky. Ale hlavně, hele, upíchá jako svině, protože jsou tam pořízené i ruce, že Šárku máme. To není stromeček, to je osmatej drát, jo. Ale musím bonznout, tamhle Šárka si skladuje ty sežen bonbony, jo. Jako, já jsem se stromeček odtáhl a teď si zatím tam má hodně těch vložených bonbonů, jo. A to říká, já to nejím, pro mě to nemusí kupovat. Nikdy jsem to nejedl, ale to je. Se to prozradilo. Tak kdo to tam asi snět, jako když to jde. Ne, já, aha. Já mám svůj hladničku tamhle trapně, jo. Ne, já to měl. Já vím, kdo to sežral. Pojď sem. Přátelé, už máme zloděje. Víte, kdo to snět? Přátelé, on to byl Uriáš. Uriáš, kdo to sežral? Víš? Ty to spapal celý, že jo? Je takový šmudla pod sněhůrky. Ten to sežral, ten to rozbal, sežral. To kvůli tomu se dělá ten stromeček, víš, Uriášku? No jo. Jo. A ty se stydíš, víš, do kamery, no. No, já už radši pustím, on se na tu kameru hrozně stydí. Zlatá tu Uriášku. Jaži, ty se šmudláš, ty jsi hodnej kaluk, vej. No jo, přátelé, Uriáš šmudla. No, to by ti líto, že stromeček odchází, vej. Uriášku, už jsi všechno spapal? Jo, bys si mohl hrát s tím krásným, s tím novým škrabátkem, co má ty lecky kuličky. Vej, to víš, jo, no jo. Máme tu parádní bordelos, ale teď mi zbývají akorát sundat ty šiškové žárovky, přátelé. Což byl docela problém, protože se blbě rozmotávali a o to muselo asi namotávat. Takže opravdu se na to vlastně těšíme. No. A klasický tvůrčí bordel, přátelé, takže to je svůk lidí. A kolik že to je? Je 1:45, no, takže hodina 1:45 se to jenom tohleto slíkalo. No, teď ještě vymotat z toho ty žárovky a půjde v oknem na zahradu a pak do garáže. Nic víc, hrozný bordel. Já se také pamatuju jako malej, apokalyptický výjev, když jsme byli malej, tak jsme byli u babi s dědou, měli jsme stromeček na Vánoce. My jsme na první svátek vánoční odjeli z Prahy a vrátili jsme se vlastně na Silvestra, se strašně těšil na svůj stromeček. A ono se stalo to, že jsme přijeli a ono to vlastně bylo jenom kouličky a ty holý klacky a pod tím stromečkem bylo takový obrovský mraveniště. A máte takovou tak něco podobného, ještě jsme to začali sundovat. Takže přátelé, teď ještě jenom setilka a stromeček půjde z baráku pryč. No, a je po Vánocích, no. To je, Vánoce mají strašně pečí život a takového stresu kvůli jednomu dni a pak dvou dnů odpočinkovým a takovýho bordelu. A je to každý rok a každý rok si člověk naivně přinesen. Živý stromek a každý rok si člověk naivně si naběhne. A je člověk neponaučitelný. Absolutně neponaučitelný. Tak právě probíhá namotávání vánočních světílek. Tak ty bych zjevil, kde se to bude víc zamotem na té bedně nebo na tom stromku. Ale stromeček se naklání, brýka se brýce naklání, větvička se nedoklání, tak jako... Tak, to je něco? Přátelé, je to Adroš. Jinak podívejte se, stromeček nám krásně ztrácí chlup, trošku ochlupení, tak. Divák nemohl si přišel na svý, viděl ochlupení z našeho stromečku. Tak. Tady je stromeček, víte, Temelín. Štěst by se zaradoval. Prostě tě neprskej na mě s tím jehličím, ještě jsi však kdy kobraz. Tak. Já tam to rozsvítím, já vidím kolik.
Já jsem, že na to lepší nevidět, přátelé. Tak, světlo, tak ano, scéna, scénu. Tak, přátelé, vidíte to určitě, už to vidíte v HDčku. Vidíte to 1080x60 a v prvém osvícení. Já to jsem zblízka, co se tam právě odehrává. Teď se právě odehrává rozmotávání drátů. A... No. Tak, smyčka přes smyčka, že jo. Kdo to namotával, se neptejte, jo, jako... Ten už dál nový hovno, jako motal. Už mě Petra nalejí. Ten máš kočku. Chvilka, ty pak, až Šarko ten stromeček znovu ovýváš. No, obzimom. Aspoň se někdy popíchá, ne? Bej vtip. Taky musel z baráku, protože ten mi začal nahrazovat. No, tak je to nešlo. Tak je ta Petra. Je zajetá ve stromku. Kde mě ty vole, Štěpána fotbalistka, jo? Ty Štěpy, taky ti dobře hrabe. Štěpy kus. Jsme se po 10 minutách nedostali nikam. Stále je v tom samém místě. A stále motá, a stále motá. Já jenom začínám přemýšlet nad svým podnikatelským záměrem, přátelé. Já mám chuť teda do krabice, dát tomu lepidlo a prodat to aspoň za 5 000 a říká, že to je skládací plastový stromek, normálně na další Vánoce. Bylo by to něco pro modeláře, složte si stromeček. Hele, máme namotáno, hele, to jsem vymyslel se Šárkou takovou věc, že když ty světýlka si dám ty malý krabičky, tak oni by se nám zamotlali. Takže my ty světýlka máme takhle na takovýhle rakvy, no a při toho je příští video, jak by měl Vánoce, jak se to zamotal, jsem veselé. Máme na 6 hodin? No. Ale teď říkal Šárka, že už to ne, že už to je tak na 4, jo, že už to ví, jak to matlala. Tak a teď si to, přátelé, takhle uloží do takového, do té veliký bedny. No a nám tam asi nejde zasunout. Nejde zasunout. Nemohu. Já si myslím, že to začne být zajímavý, že... Šárka to namotaný hezky a na hovno. Tak. Ano, ano. Vidíš to, Šárek, jak to krásně jde. Já mám šikovnou manželku, přátelé. Kdo má takovou šikovnou manželku? Kdo by si takovou krásný balit? Já si, že to ani zavírat, jenom to také přivřeno, aby se jako to doufám, že nám to myš nepřehlodá. Ale Šárek, já bych ještě těch, jestli můžu. Kdyby se to otočilo takhle o 90 stupňů, tak by to šlo i zavřít, víš? A tomu se říká chlapská logika. Děkuji. Tak, ještě, že má toho chlapa, tohle. Pěkně. Tak to musíš ještě všechny druhý setýlka a nemuseli by se hledat. Že jo, soudruzi. Protože my každý rok hledáme, pak se hádáme. A zase my se nepohádáme, ty vole, takhle příští rok. Já se si pohádám, já to seru, to bude prázdná krabice. Šerko, tak se nepohádáme. A víte, proč to nemohlo najít? Protože jsem to určitě uklízel já. V momentě vždycky, že se nemůže najít, tak to je to vždycky moje vina. No a tady máte ten krásný stromeček, přátelé. Krásně opadá. Padá a sněží. Nikdo ani prase nesežel zlatý, tam se válí. Ale, no nemyslím sebe, ty vole. No, bys to asi jenom s tomu vysvětlil, že jsem mluvil o sobě, já vím. To jsou lidi dneska hrozný, jo. Já ti to ukážu. Mluvím o tutom praseti. Tak, kočka nám tady půjdu do odborně, já to tady uklízím, ty vole. Je ty. Prdele. Smím prosit, madam? Počkej, já ho napřemu se mi vypreparovat toho stojánku, ne? Fok, s ním šlehu, hajzlem. No, hele, Šariku, já mám takový odborný plán. No. Kdyby si tamhle ten věci z toho sektoru B5, tak je Petronel, vyndala od toho okénka, ano. Tak já bych ti to jako pomohl jako z toho bytu detašovat. Jo, tak počkej, teda... Bacha, ono je to vratky, ona se do... On to asi bude ženská, ono se to dotklo chlapa, už to leželo. To no, tak to bude kluk, no, až to píchá. Ty vole. Bude se otvírat okna. A stromek, co? Bude do prak, přátelé. A s pomocí boží strom jde z baráku. Měl si se to s náma hezky a čau! Od vás! Dukátku, pomáháš nám odborně dělat bordel?
Na to si zvládnem dukátku Saby. Podívej se, jak to vypadá tam naproti. Pro desetně čistý, to si jako šárka zametá. Je to v počítači, je to všude. Přátelé, mějte se hezky a vidíte, jak je krásná pohoda Vánoc. Není na to ten byt celý vysmejčit, abyste si za 10 dní udělali takový bordel v bytě, že můžete uklízet znova. No a vy, co máte stromeček, přátelé, vy se moc nezmějte. Vás to bude čekat úplně to samý. A to je pro dnešek všechno. Šárika si tady umej. Tak se nám trošku ochucovat. Vidíte? No, on je to všude, ty vole. Že jsme to vůbec dělali, kamarádi. Tak. No a tuto video dostříhám, tak se začnu zajímat o toho svého milence, který pořád po mně touží a pořád mě vyvolává jak strašidlo. Takže Ševčíku, strašte! Příště video se můžeš těšit. Čau, Lukáš. Ahoj.